jsem Honza Potněšil a vítám vás u nového krevního formátu, který má technický název Pět věcí. Těch pět věcí může být vlastně cokoliv, může to být pět nejoblíbenějších komiksů, pět komiksů, které nenávidíme, pět komiksových hrdinů, které nosí slipy nahoře. A dneska je tady se mnou Jirka Pavlovský, ahoj Jirko. Ahoj, já nejsem Honza Potněšil, naštěstí. Naštěstí může být jenom jeden. Myslím, že dva už by byly moc. Dva by byly fakt, moc, to je rozhodně, to by bylo už zbytečně moc ničeho dobrého na světě. Takže Jirka si pro nás taky připravil pětku. A jaká to bude pětka, Jirko? No já vzhledem, že už jim budu chvalovat, tak já jsem se rozhodl opačným směrem a dal jsem si pět věcí, které na komiksu nenávidím. A je to takové docela, jakoby, že soustředím se na americký komiks, protože evropský komik samozřejmě má spoustu věcí, které nesnáším na evropském komiksu, třeba neschopnost. Jako je fakt, že to je docela těžký nejít dobrý evropský komiks, protože my jak jsme začali vydávat ty evropský komiksy, tak docela to se hodně musíme snažit, aby jsme nevydávali Jodorovského a Arostona a další takový ty lidi, kteří to zvládají. A aby jsme prostě našli nějakého zajímavého autora. Protože třeba jako vím, že třeba evropský komiksu mě strašně štve, já tomu říkám PK, povinní kozy. Jako nic proti kozám, jako já jsem velký fanda, jako takhle to, ale je to takový to, že tam vždycky musí jedny být, aby to, čistěm ty jedny, jo, víc ne, protože to už je takový, aby se dokázalo, že nejsou Amerika. Že musí dokázat, hele, my můžeme ukázat kozy, jako jo. Protože ty kozy jsou takový, jako, je to vložně vidět, že to je tam čistě jenom proto, aby to tam, jako, aby si odškrtli k polonku, že to není, aby to bylo erotický, není s ním vůbec pracovaný, není to zajímavý, většinou jsou ty prsa jsou vždycky většinou úplně stejný. Jo, to je takový to, možná mají francouzský jeden model prostě, jako že to takový ten... Já myslím, že bys měl udělat speciální video, kdyby bylo pět nejhorších komiksových prsou. To, hele, zase špatný prsa, to skoro neexistuje. Neexistuje. Ale zase u těch evropských je teda problém, že jich je hodně. Jak říkal Jan Werich, moc kos škodí. A to je moudrý člověk. Moudrý clown, přesně tak. Takže možná bychom se už mohli, nebo jestli máš ještě něco... Ne, jako k té Evropě, asi myslím, že ne, takže bych to prostě jako, bych se pustil do té Ameriky. A chceš jít od pětky k jedničce, nebo od jedničky? To bude napínavý. Páté místo obsazují aktuální témata. Jedna z věcí, která mě teďka momentálně, jak teďka zvolili Trumpa, tak všichni plakali nad tím, jak prostě se vrací rasismus a vrací se tyhle ty věci. A já říkám, to mě nevadí, to je v pohodě, jako, jo. Ale nejhorší na tom je, že všichni dá sebou dalších 8 let, protože samozřejmě zvolen znova, 8 let se budou vyjadřovat. Ve všech filmech, ve všech prostě komiksech se všichni pokrokoví tvůrci budou snažit vyjádřit svou nevoli s Trumpem a budeme mít spoustu angažovaných komiksů a spoustu angažovaných témat ve filmech a tak. Jo. Já nechci angažovaný témata, já se chci, protože většinou ty témata nejsou jako nějak extra zajímavý. Jo. To bylo začalo s Bushem, jak všichni se vyjadřovali Civil War, že jo, to vlastně byla taková velká protibušovská agitka a tak. Protože ono přesto všecko, co to jako by se snaží vždycky předstírat nějaký jako ambice, nějaký jako závažný téma, tak vždycky dojde k jedné věci. Svoboda je dobrá. Jo, a to je všecko. V podstatě vždycky je tam někdo, kdo prostě to se snaží na tu svobodu omezit a z jakýkoliv důvodu vždycky je to špatný. Jo. Takže i když se třeba ten Marvel snažil udělat ambiciozní témata v rámci toho ty Civil War, což bylo jako říká, to obhajovat těma různýma, jako sami rozhodněte, na které straně je pravda, tak to byl kec, protože na té straně svobody, to znamená Captain America, byli všichni sympatický hrdinové, jo, včetně se Spider-Man na začátku ne, ale pak se taky přidal. A na straně takový té diktatury, nebo toho rozumného přístupu, to znamená, proč by po New Yorku měli pobíhat lidi, kteří můžou zničit svět, aniž by je kdokoliv jako, teď i na blbý řízení auto musíte dělat řidičák, ale vlastně super hrdinou můžete. Může se stát tím, že vás kousne jakýkoliv pavouk a vlastně okamžitě můžete pobíhat a demolovat město, aniž by se vám cokoliv stalo. Takže vlastně říkám, ten projekt byl zajímavý, ale díky tomu, že vlastně na jedné straně byly všichni slavní postavy a na druhé straně byl vlastně Iron Man a další takový ty figury, které se nikoho tak nezajímá, jako Mr. Fantastic a tak, tak to bylo docela... jo, že vlastně to bylo takový... spíš kázání, než že by to bylo, že by dali lidem možnost volby. To samý byl vlastně X-Meni versus Avengers, kdy taky jako v podstatě to zase bylo
Já nevím, jak by to definoval. Je tam vlastně takový to, že ty... že v podstatě ta poselství, já nejsi tam, ani nevím, jestli tam bylo nějaké poselství, a spíš, že to sralo jenom tak samo o sobě, jako, jo, vlastně ty věci, jako. A teďka vlastně je tam další taková ta velká událost, a to je ten, to ovlivňování budoucnosti, to znamená, jestli někdo vidí do budoucnosti, což je, Michal, přijímá jako nejzajímavější, nevím, kam se to ještě jako vyleze, a to je teďka ta druhá občanská válka vlastně, co přichází. Ale to není případ jenom Marvelu, to je vlastně jakoby všeobecně takový, jakoby, případ i takových těch komiksů, že vlastně, když se snaží dělat ambiciozní témata, tak většinou skončí v takových těch jednoduchých věcech, jako svoboda je dobrá, ohně špatný. Vlastně to je. Mm-hmm. A to současný téma, který vlastně ještě předtím, než přijde ten Donald Trump s tankama a se vším, tak je to ovlivňování budoucnosti, a to vlastně reflektuje co? Nebo reflektuje to něco? No, já si myslím, že pořád je to jakoby... se týká té svobody, to je to samý, jako byl, jak se to měl ten film s tím Tomem Cruisem, to byl Minority Report, jo. To mi je přesně ten případ, že vlastně mají techniku, která může zachránit 10 000 lidí, ale kvůli tomu, že jeden člověk zneužije, tak tu techniku zrušej, takže vlastně, protože vlastně svoboda, jako jo, aby prostě měli, říká si, proč to se udělat, proč neudělat lepší řízení toho, aby to prostě, ne, musí to být, protože týká se to toho, že můžeme všechno změnit, a to znamená i budoucnost je změnitelná, jak my se dozvíme, že prostě to je, máme svobodu i měnit budoucnost a všichni jsme svobodní a všichni jsme volní a nejlepší být hacker a tak. Jako, mě by právě tady zajímalo, jak by to fungovalo v reálném světě, že třeba na 2 dny teď vypadl Google, zjistili jsme, že vypadl Google, musíme to celé zničit, Google nemá smysl. Prostě, protože kdokoliv si tam může z našich lidí se tam podívat a něco si najít, zrušíme to, jdeme k ohni prostě a budeme si opíkat pekáčky. No, jako je to, vždycky jsou témata, vždycky jsou, ve filmech, v komiksech jsou módní témata, které se tam postupně objevují a vždycky pak se mizí, a některé módní témata jsou fajn. Některé módní témata ne, jako já třeba mám, si všimněte, že třeba i na filmech vždycky je tam hodná CIA, pak zase zlá CIA, jako vždycky jsou nějaký zlí agenti FBI, hodní agenti FBI, vždycky jsou takový vlny, kdy se to prostě jakoby všichni vládní zaměstnanci jsou špatný, pak zase jsou, ne, že jsou i dobrý a tak, a já přiznám se, že já mám rád jako prostě takový zlý mimozemšťani a střílíme zlý mimozemšťan, jak je tam zlý mimozemšťan a můžeme střílet, tak jsem spokojený. Přesně jako, tak. A to bylo vlastně tohleto, teda ne zlý mimozemštění, ale vlastně tenhle ten problém si vzpomínám, že se objevuje hodně i ve filmech, hlavně od Marvelu teďko. Mm. Vlastně občanská válka byla celá o Krymu vlastně. Jako zautočíme na Krym. Ale třeba občanská válka filmová mi přijde o hodně lepší než ta komiksová. Protože a ty posledně se nechovali jako idioti v tom filmu. Není to takový, jako, nejsou takový ty hysterice, jako a tím, kdy všichni, tak tam Amerika je strašný idiot v tom komiksu, taková ta ječící hysterka, která vždycky jako prostě, ne, svoboda musí být, svoboda musíme, nemůžeme to on. Že tady se chová celkem normálně a pořád se snaží dohodnout, a vlastně celý ten rozdíl, ten rozpor mezi Kapitánem Amerikou a Iron Manem je v rovině osobní, nikoliv jako prostě, kdyby to bylo na rovině filozofický nebo jako nějaký politický, tak by se dohodli, tak by našli kompromis. Ale ve chvíli prostě, kdy tam prostě zabil maminku, tak se nedá prostě přes to jet. Jako. Tam zabili asi 4 maminky, jako. Ale jako víc mrtvých maminek, tím lepší film. Přesně, jako, přesně, jako, tak. Proto jako je Batman a Superman špatný film, protože tam umřela jedna maminka. Jako, přesně, jo, jenom jedna maminka, ale třeba takový Schindlerův Seznam, kolik má Oscarů, že jo? No, jako. No. Holocaust, tam bylo maminek. Tak já přemýšlím, jak jako kolik zabít, jako no něco, nám je další film, jako, Petra Maminky. Ne, prostě kladivo na čerdě. Bambi další. Jako, Bambi, samozřejmě, všechno, příklad, kde jako umře maminka, prostě je to kvalitní film. Takže čtvrtý bod, co mě na komiksových sériích štve, je výměna autorů. Což je docela běžný, jako, v tom vyniká Warren Ellis. Warren Ellis je taková ta návnada, to je takový to jako, jak mají ty ryby na udici ten hád, ten takový ten knedlík, a pak se do toho zakousnou a zjistí, že prostě pod tím se skrývá něco hnusného, bolestivého, co je zabije, tak to, ten knedlík, to je Warren Ellis. Jako, Warren Ellis je oblíbený, že začíná vždycky nějaký ty různý řady a po takových 6 dílek to předechá někomu jinému. To dělá s Iron Manem, pokud se nepletu, s Moon Knightem a určitě si začal 50 řadama, jako on je v tom expert. A vždycky to, co dělá, on je výborný, a potom samozřejmě člověk to kupuje, protože si myslí, že to pořád bude dobrý, a přitom ten pokles kvality tam docela je vidět. Jo. Takže, nebo taky já si Jason Aaron taky rozjížděl nějaký řady, ale jakoby hodně tvůrců má tohle z toho, že jakoby začnou tu řadu. Překvapivě je to něco jiného,
Opačně to bylo u Buffy, komiksový Buffy, kde jako návrhu tam dali ty komiksový, ty filmový televizní scenáristy, že tam psal Vedon, tam psal už říkám, fakt si tím omlouvám, se tím jména se nespomenu teďka. A když šlo se ty komiksový, to bylo lepší, protože ty komiksový víc věděl, jak psát pro komiks. To znamená, že ty televizní měly dobrý nápady, měly tam jakoby dobrý situace, tak, ale v podstatě ty komiksy samé o sobě nebyly tak kvalitní jako potom, když to přebrali profíci. Ale jako doopravdy tohle z toho, takový to, že to dají nějakému slavnému jménu, samozřejmě u kreslíčů to vždycky to dělá, vždycky první série začíná dělat Jay Lee nebo někdo Jim Lee a takovýhle a pak to přebrali nějaký patlal, jako některého, kterého nenávidím, jako Igor Corley nebo nějaký takovýhle tyhle ty prostě další ty tam vyhrábali vodníku z popelnic a tak, takže to je... Já bych říkám, počítej s tím, že funguje ta setrvačnost a čtenáři u té série většinou zůstanou. Ovšem někdy je to ještě horší. Někdy to je taková ta... Já si vzpomínám, že když jsem ještě malý tvůrce, tak jsme s kolegami z Grom Mortis psali, kromě Dobré vítězí, jsme zkoušeli experiment, psali jsme povídku, kdy každý psal jednu stránku. A byl to zajímavý experiment v tom, že prostě první, co každý autor udělal, že zabil všechny postavy, který přišel ten minulý vpisovatel a ten děj posunul úplně kam jinam. Jo? Takže vlastně ten příběh neměl vůbec žádný smysl, akorát, že vždycky po té stránce jako, to končilo vždycky. A pak to vybuchlo a všichni umřeli a potom jako vlastně, a přišli ty ten postava. Což byla za prdel, ale na druhou stranu spousta komiksových autorů to dělá to samý. Takže jako, jakmile přebere nějakou sérii po jiném tvůrci, tak okamžitě jakoby všechny ty jeho postavy pošle do hajzlu, všechny jeho motivy pošle do hajzlu a začne si dělat jakoby vlastní příběh. No, to je klasický případ X-Menu od Morrisona, který byl velmi zajímavý, ale okamžitě první autor, který to bym dostal, to samozřejmě všechno jako zahrabal. Jo, že vlastně. A což je bohužel problém většiny takových těch sérií, kde se střídají ty tvůrci, protože to nemá vlastní ksich, tak je to... I když to někdo napíše nejlepší, jako tak vlastně další, co to po něm převezme, tak s tím si dělá, co chce, že vlastně jako... A když třeba autor jako Peter David s Halkem začne být velmi intenzivní, tak mu to seberou a jako všechno to uhladí. Takže když prostě Peter David zabil Halkovu přítelkyni Betty Rossovou, že máme si manželku, v té době to bylo, tak jako to přišel další autor a okamžitě se ukázal, že není mrtvá, že je hibernovaná, že prostě ty věci jako... Takže jako tohle je docela nepříjemný. Je to hlavně problém těch dlouhých sérií, které běžejí bez ohledu na to, kdo je píše, kdo je dělá, ale prostě poběžejí. Takže tolik asi k bodu číslo 4. Bod číslo 3 bych dal zase. To patří to, často souvisí s tím minulým bodem, a to je status quo, což nemyslím teďka takovou tu maďarskou skupinu, nebo či to byla skupina. Bylo to nějaká taková... Já nevím, já jsem na tohle moc mladý. No, já jsem ekvivalentně starý, ale už jsem se dostaně sklerotický, abych to zapomínal, ty věci. Ale, takže je to takový to, že se vlastně nic nemůže změnit a ve chvíli, kdy se něco změní, tak člověk tomu stejně ví, že se to vrátí zpátky. Takže i když tam umře Hulk, tak si říká, no jasně, když ho prostě se vrátíte zpátky, když tamhle umře tetička May, nebo umře tamhle nějaký jako... nějaká vedlejší postava, tak vlastně stejně, nebo hlavnější, stejně víte, se vrátí, když Kapitán Amerika zdraví Heil Hydra, tak no, prostě jako ukáže se něco dalšího, takže vlastně víte, že je to jako Simpsonovi. Mm-hmm. Vždycky víte, že ten díl skončí stejně jako začal, že se vlastně to nemůže posunout kamkoliv dál. Mm-hmm. Takže i když jsou ty snahy jako to nějakým způsobem posunout, tak v podstatě u těch dalších sérií je tam vždycky problém s tím, že to vlastně zůstane na tom bodu nula. Mm-hmm. Byť samozřejmě jsou snahy, jako, že jsou takové jako pomalý pohyby, že asi by si už vzpomněl na nějaké věci, které se, jako se objevily a jakoby zařadily se do toho kánonu, jo? Že ho potom začali jakoby je uctívat, začali se jakoby být taky nějakým způsobem jako braný jako základ. Ale je to hodně těžký změnit ten status quo, jo? Ale přesto se to někomu podařilo, takže vlastně to je pozitivní. Takže vlastně jako končím s takovou nadějnou tečkou. Jo. Já se snažím na něco přijít a taky nemůžu. Jako největší chyba, co mi přijde, že když se z Iron Mana stala žena, černá teenagerka, tak se to nepřejmenovalo na Iron Maiden. To je, jako je podle mě jedna z největších chyb, co série udělala. A mimochodem, teďka jsem přemýšlel, že v Marvelu je vůbec ještě nějaký bílej
Bílej a mužský hrdina, co, jak už to teďka vlastně všechno se to tam jakoby jako přeformát, a jako zase, abych řekl, třeba Thor je dobře napsaný, že to Jason Aaron, neče jsem toho Ironmana, ale v podstatě všechny to, že postupně také přecháze, jakože Doktor Strange, myslím pořád ještě jako... To jsem právě chtěl říct, že mně by se líbilo, kdyby právě se z něj stal taky nějaký černok s náušnicema a místo té klasické magie by dělal třeba voodoo. Nebo a, něco takového. Pozor, a to bylo, jako Doktor Voodoo byl, jako myslím nějaký Doktor Strange. To by bylo dobrý. A nechytlo se to, jo. Že ono většinou ty experimenty skončí tím, že to jako, že to nemá jenom zájem, jo. Že vlastně na konci se vrátí k té klasice, protože ani nevím proč, jestli, protože má jako, buďže mají lidi zažitou. A ne, nebo že je v ní něco, co v tom novém částečně uměle vytvořeném jako modelu není, jo? Že prostě tam je nějaká, má to nějakých víc, má to charisma, má to, takže zase status quo je možná dobré. Jako, to je právě zajímavé, že teď si řekl vlastně dvě kontrastní věci, že vše se vrátí do těch starých kolejí, ale hromada věcí už vůbec není prostě jak bývala, ty postavy, že jsou... Máme černýho kapitána Ameriku, máme vlastně... Ale už je taky bílé, už je zase bílé. Už jsou dvě řady, jedna bílá, každý si může vybrat. Jako prostě demokrati si kupují tu černou, republikáni si kupují tu bílou. Prostě, přesně jako tak, to... jako pak tam bude ještě azijský a bude tam kapitán Amerika, byl Mexičan. Azijský je Hulk, že jo? Vlastně. Azijský je Hulk? Azijský je Hulk. Máš tam tu Miss Marvel, která je, že jo, je muslimka. A máš tam prostě další, což taky říkáš, že to já říkám, čet jsem pár dělal, nejde špatně. Je to dobrý, já právě to mám docela v plánu, to Miss Marvel. Já taky říkám, že přečíst někdy v tom kompletu a to. Takže jakoby, je to možná, že třeba i se snaží změnit to status quo, ale lidi to nechtějí, že je taková přece jenom jakoby... A člověk jako má s něco zažitý, já nechci prostě jinýho, jako ten jde o tu kvalitu. Jestli chtějí, ať je klidně houčičí Ironmanka, ale... Proč není sám o sobě? Proč jako nevznikne nová postava? Protože logicky by někdo kupoval, že by byl zájem. Takže jakoby, to mi připadá trošičku jakoby srabárná v tyto hlediska. Jo? Místo, aby se vytvořila nová postava, tak se prostě jenom zase použije to, co jsou lidi zvyklí a zkusí tam jako jim tam něco vmáčknout. Jo? Prostě. To je skoro stejně jako Iron Man, akorát to má kozy. Jako, to je to. Ale zase kozy jsou dobré. To jsme říkali, no, tak jako to samozřejmě, že jo. Tak ale jako, ale, zase, ale ne, tam nesmí být, že jo, to je to moc sexy. Tam nesmí být, takže... To je, zase člověk si nevybere, jako, to je to. Jako pak to bude jako ten, jak se jmenuje, ten kreslíř Land, jak vlastně vezme pornoherečku, jenom jí překreslí a vlastně udělá z toho komiks. To já nevím. Já myslím, že Nick Land nebo nějak tak, vím, že jako první dělal tu sérii, kde se poprvé objevili Marvel Zombies, jak tam byly ta Ultimate... Je to možná, no, Fred von Land, no, jak tak se jmenuje. Myslím, že to je a to. Ten právě, že vezme obrázek z porna a jenom prostě to překreslí obličej a překreslí. A fakt, jako když se podíváte na ty jeho obličeje, tak je vidět, že ta holka není naštvaná, ta vypadá hodně šťastná, ta holka. Jo, to bys týdět spáří Franka Chou, že má tohle ten styl, jako ty ale, tak, ale Frank Chou je aspoň originální, že ty jeho holky jsou jako asi jeho, nebo jako, ne, nemá je asi zavřené někde ve sklepě, ale jako, jsou jeho věci. Když bych se mu nedivil, je to zvrácený. Shame. No. Takže tohle by bylo asi k bodu 3, pokládám. A jdeme na další bod. Na dvojku. Takže dvojku už jsme v podstatě probrali. Ač to vlastně ještě nevíte. Ale to jsou v podstatě eventy. Event je něco, co dřív se dávalo třeba jednou ročně nebo jednou za dva roky a bylo to událost. Bylo to prostě takový ty jako tajné války, že byly a takový to se mluvilo o tom a tedy. A dneska vlastně není měsíc bez eventů. Jo, je to fakt jako těch eventů. Já to beru, že to stejný mor, jakožto, já nevím, jakožto prostě ty alternativní obálky, které jsou vlastně, vždycky každý komiks má aspoň 5 obálek, jedna je prostě za, většinou vždycky ta jedna je za $99 a prostě nějaký strašně drahý a strašně luxusní obálky. Nebo jsou i obálky čistě prázdný, nebo že se může tam mít obrázek sám, nebo se nechat od malíře namalovat potom něco na nějakém konu. A takže ty eventy, to je fakt jako strašný mor. A je to mor i pro nás jako pro vydavatele, protože my jsme také narazili taky, my budeme vydat jednu sérii, když jsme ten event už narazili, nebo říkat, co to bude, to máme prozradit v následujících jako dnech na Facebooku, možná to už jako jsme prozradili. A jde o to, že prostě vydáváte řadu a pořád příběh jede a neudostáte komiks, a který je pátý díl z něčeho. Tak se podíváte a zjistíte, že ty ostatní díly vyšly v absolutně pofiderních sériích, že to byly nějaký série, já nevím, Rostomilá kedlubna číslo 8, jako vyšel prostě první díl a
Iron Kovová haluze číslo 9 vyšel druhé díl a teďka vlastně jakoby procházet 50 řadama. Takže vy, pokud byste chtěli to mít všecko, tak si musíte koupit všechny komiksy, o kterých vůbec nemáte zájem. Ale pozor, jestli ty komiksy si koupíte, tak taky budete jim pět rozumět, protože tam zase nebudete chápat, co se děje v těch jiných řadách. Jo, protože nevíte, co v kový haluzně prostě, co ty postavy zrovna dělají předtím. To znamená, abyste ty eventy chápali, musíte kupovat absolutně všechny komiksy. A co je hůř, pamatovat si je. Jo, což jako je, přitom jsem udělal problém, jako když prostě už je, že snažím číst skoro všechno, co vychází, takový těch, jako, jak jste klasicky, co vydáváme, tak i takový ty okrový a teda, takže vlastně už taky si nepamatuju, co přesně, v jakým, kdo je jaká postava, co ta postava dělá z těch vedlejších. A mít úplný přehled o takových těch jako zvláštních složitějších věcech, co dělá třeba ten Hickman, má v zálibu v takových těch strašně komplikovaných a takový to, že přijde 20 komiksů, aby to pochopil. A můžeš ty jako vydavatel se vlastně domluvit, třeba dám příklad, kdyby to byl Marvel, budeme dělat jako, že je to možná Marvel, nevíme nikdo, co to je, já to teda reálně nevím, ale že by ses prostě domluvil, hele, tady mi to nedává smysl, tady si vezmu čtvrté číslo Kedlubny, třetí číslo Mrkve a vydám si to jako celý book? Oni to, takhle, pozor, ono, já nevím, že by to šlo, oni to dělají obvykle, že ten event vydají extra, třeba i u Batmanu nebo u nějakých věcí, co tady mám, je, že třeba je ta řada a pak vedle ní vyjde jakoby ten tajná rvačka číslo 8, takže to vyjde jako prostě v jedný knize, kde jsou průřez všema těma jakoby těma dílama, takže my bychom samozřejmě mohli vydat ten jeden extra díl. Teďka to právě narazilo tuším BBR, který vydal, nebo buď to ještě ten čtvrtý díl, já mám pocit, že se to teď řešilo, čtvrtý díl Ligy spravedlnosti. No, že tam je začátá, tam je nějaká situace. Protože je tam důležitá věc s Batmanem, kterou vlastně vůbec nevíte, pokud jste nečetli to od Morrisona, které tady nevyšlo. Tak, no, nebo... A ne, tam je hlavně celý skok, tam se skryluje k bitvě a pak je v další sešit, otevřel točit a už je po bitvě. A už je prostě říct něco úplně jinýho, protože ta bitva celá se objevila v nějaký jiný sérii. No, my to třeba řešíme tím způsobem, jako to budou řešit, jako to řeší v originále, že to prostě ty díly přeskočíme. Tam jsou vlastně dvě, je tam dvě crossover, který se vůbec jako ještě netýká toho týmu, nebo máme jako toho komiksu, co vydá my, že tam crossover s jinou skupinou a takže vlastně to celý přeskočíme, tyhle ty díly. A pokud byl velký zájem, tak to samozřejmě vydáme solově, ale spíš si myslím, že o to zase tak jakoby taková rvačka nebude, aby jsme to dovydali jako ty extra díly, protože zase ten crossover navazuje na věci, které jako lidi vůbec jako nebudou znát, protože zase navazují na události z toho druhého komiksu. Jo, takže když se vydají, tak vůbec nechápu, proč jsou tam najednou jako, řeknu, to je to crossover s X-menama. Jo, všechno je crossover s X-menama, to je prostě jako, jestli máme Avengers, to můžou být dvě možnosti. Takže vzhledem to může ten crossover s X-menama, a že tam se jak tam se vrátí nějaký ty X-meni, ty mladý X-meni z minulosti a tak tam, no, nic nebudu to rozebírat, ani já sám tomu nerozumím, co už říká realita a co ne. A to znamená, že bys to fakt měl asi hokej všichni, jo? Že tam těžko se to něco, a bohužel eventuje strašně moc a málo kdy si můžete přijít už nějakou řadu, aniž byste si museli přečíst dalších 50 řad, který číst nechcete. Jako, vlastně to je... Třeba tohle je problém, který já jsem měl teď, jak vycházela Batgirl, ta, jak se ti nelíbila, která se mě líbila, to se nám stává mimochodem pravidelně. To, že já mám vkus, a ty ne. Přesně, je to tak. Jako proto on vydává komiksy a mě, a ty o nich mluvíš. Já o nich mluvím, přesně. Jako. Takže v té Batgirl, podle mě ten první book byl výborně napsaný, výborný příběh, všechno fungovalo, ale druhý book, najednou byly dvě čísla, která byla fakt pěkná, pak se tam objevil Batman, který byl, což vůbec nikam nevedlo. A pak... Ale to pak vypípni, prosím tě, tohle stopuje. To je se pozazení něčeho, to by tam vydáváme, tak zase potom... Počkat, vy vydává... Ne, a tak to ještě se neví, kdo je kde. To ještě teďka se tomu nedostal těm událostem. Jo, to je jako... tam? Aha, jasně. No. Já to vypípnu. Vypípni. Prostě objeví se ta... Tyjo, teď nevím, kde jsem skončil. Prostě ta Batgirl... Objeví se tam Batman prostě. Objeví se tam Batman a najednou se to vede úplně k něčím jiným, pak je tam sešit, kde oni hledají bombu
A je tam dvě stránky Bad Girl, další dvě stránky Good Ham Academy, další dvě stránky Bad Woman, která mě taky vůbec nezajímá. Pak stránky, které jsou jak se jmenuje, Tim Drake, Secret Agent, nebo jak se to, a najednou prostě, Nightwing, Secret Agent, a já tam mám najednou, prostě si koupím book, a tam mám dvě čísla věcí, které mě zajímají, a čtyři čísla o postavách, a které mě vůbec nezajímají. Jasně, no, je to prostě, bohužel, je to, tak je to samozřejmě návnada, jak dostat ty lidi, aby kupovali jiný řady, než je, než je ta jich oblíbená. Jo. Ale podle mě se to naopak mine účinkem, protože já jsem si třeba tu Gundam Academy fakt chtěl pořídit, ale teď jsem nasraný, že se mi nacpali do mé série, kterou mám rád, a teď díky tomu prostě je kratší ta série. Je to samozřejmě zase takové, jako můžu odmítat tím, že to je provázaný vesmír, takže se jakoby, jakoby propojuje, ale v podstatě je podraz, když začnete kupovat série, kde se něco odehrává. Ale v podstatě, aby se dozvěděl, jak to dopadne, musí koupit jiný komiks. Pokud by tam byly prostě jakoby jiný epizody, kdyby tam bylo něco vedlejšího, že třeba se jakoby, což dřív se dělalo, že prostě tam ano, Nightwing to tak objevil, ale řešil nějaký vedlejší problém. Ale ve chvíli, kdy prostě vám chybí konec a musíte si koupit prostě, jakoby se četli, já nevím, detektivku od Agathy Christie, nebo od, dáme třeba McBaina, ale vyřešení záhady by muselo být prostě, bylo třeba v Agátě Christie. Tak jsem musel koupit prostě Agátu Christie, jako aby se dozvěděli, jak ta knížka dopadne. Jo? Což mi připadá jako docela nefér. Jakože by prostě byl McBain a na konci by si sednul do toho křesílka, tam by přišel Poirot. Říkám, a už vím, kdo je vrah. No, bylo to zajímavý. No, ale by to myslím, zajímavý, že, jako zajímavý crossover. Myslím si, že... Takže tohle je prostě můj bod číslo dvě. Takže bod číslo jedna. Opět zůstáváme u klasiky, to znamená u takový mainstreamovýho a u takového klasického komiksu. A to znamená, že asi odhadnete, co může být asi, nebo co by si typoval, že by, no tady hned to může, ty máš ty vidíš to napsaný, takže jakoby, ne, dobře, já to řeknu vůbec, ty bys fixloval. A to jsou restarty. V podstatě, já mám pocit, že teďka si ty komiksy restartují snad každý měsíc. No přesně, řešilo po 52 číslech, že jo, jako DCčko to udělalo. Zajímavý je, že jakmile něco udělá Marvel, tak to udělá DCčko taky a v obráceně. To znamená, pokud vyhlásí DCčko restart, tak okamžikem Marvel začne taky restartovat. Jo. Já nevím, jestli prostě to je nějaká pověrčivost, nebo že prostě si řeknou, jako, oni to dělají, musí třeba vědět, co dělají, jako, musí udělat taky, jako třeba, jo, třeba, mám pocit, že to funguje jako akciový trh, jako, hele, prodávat, jako, musíme okamžitě prodávat, takhle vznikají ty krachy na burze potom, jo, a takže je to vždycky strašný, protože zaprvé, jedna z věcí, já jsem vyrůstal taky tomu, že starým Spider-Manu a určitě už jsem prožil nějakou tu dobu a Batmanovi a těch věcech a najednou vám řeknou, hele, to nic neplatí, už je to pase, jako jo, prostě, teďka je všecko jinak, teďka prostě, ten, co jste si myslel, že je živej, tak ten je mrtvej, ty spolu nežijou, tyhle ty věci a prostě, takže přiznám se, že já jako super, Spider-Man je pořád baví, rád ho čtu, ale přiznám se, že už jako se nechytám moc, jo, že už je takový, jakoby, že tam by nějaká postava, tak si říkám, ale není, že člověk neví najednou, co z té minulosti platí a co neplatí, jo, že ono to je nějak, že Osborn je, že mladý Osborn je stále živej, přece vůbec neobjevuje v tom komiksu nějak extra, oni jsou rozvedený s Mary Jane, což je taky takový, jako aby si mohl zase hledat nějaký jiný partnerky a a je to takový, jako, že všichni ví, že se patří, tak prostě je to takový... mě to přijde jako v těch sitcomech, kdy víš, že prostě ty dva k sobě patří a snaží se ti dělat, jako, že tady jako začne chodit s někým jiným a říkáš si, proč mě s tím zdržujou, jako stejně vím, že z toho nic, tam nic nebude. Proč mi nakecávají, že ten vztah je vážný a že má budoucnost? Nemá. Jako já vím, že patří k týhle stý, jako jo, prostě Vzpomeneš si na první komiks, jako jestli je to, dá se říct, první komiks, kde by se tyhle věci začaly nějak výrazně projevovat? No člověče, starty a návraty a... Já si fakt vzpomínám takový ten na toho Spider-Mana, což je prostě hlavně... One More Day a tyhle ty věci. A pak to začalo být strašně chylit, pak byl ten tu 52, pak bylo to jak se jmenuje to, já to nemám, ten Final Crisis a potom následovala teďka Marvel taky to vlastně restartovala, že jo, ty řady, tam byl vlastně konec světa a vlastně všechno se... To Secret War, taky jsem se už přestal jakoby s tom zorientovat. Já vím, že jsem si chtěl přečíst ty Secret Wars a říkal jsem si, OK, chtějí to restartovat, tak si přečtu Secret Wars. A to začalo asi s 50 postavama, který já absolutně neznám, který řešili věci, který já absolutně... Je to fakt, že ty komiksy jsou jakoby... Z jedné se začali přiblížit v mladšímu publiku
A z druhé strany jsou čím dál tím víc jako uzavřenější a vyžadou větší znalosti a prostě vyžadou, aby se měla našprtáno ty komiksy a hlavně nějaký dobrou paměť, jo, to už je pro hráče Pexesa tohle stojí, to už jako je... Jako, ale tady Morrison prostě. No, jako. Morrison je příšerný v tomhle tom, jako, takže to je... Ten má taky, a ten odkaz na komiks ze 70. let, jako jo, a to, kdo četli vlastně tento komiks, jako, tak to se určitě dobře pobaví. Jo. Ne, nikdo to nečet. Jako, to si čet ty Morris, ne, jako, vlastně, nikdo to nečet a nezajímá ho to. Vlastně. A, takže jako, je to docela pekelný. A hlavně, jakoby, ještě oni to zkomplikují tím, že něco je restartované a něco není restartované, že nějaký komiksy pokračují. A nějaký jako prostě začínají, takže já vím, že když jsem začal číst tu 52, tak tam Gilad začal úplně od začátku, ale Batman pokračoval. Jo, takže prostě je to, říká se tak, jako, co se sakra děje. Jo. Plus samozřejmě oni dělají takový to, že přeskočí občas nějaký, a to byl rok poté, že jo, to jsem přeskočil rok a tady říká, takže už je to docela těžký se tom orientovat a ve chvíli, čem zorientuje, tak při nový restart. A dají do toho Watchmeny. A do toho Watchmeny, že jo, jako ještě tyhle ty věci a Hellblazer vsunou do klasické řady a vůbec jako prostě a teďka tam... A pak vychyslou, tak zase jsou nějaký zpátky, že třeba oni pak udělají, a dobře, tak ne, tak není díl 50, je to díl 558, jako, zase, a znova navazujeme na tu klasickou řadu, takže... A jak to má pak někdo brát vážně vůbec něco, ani ty smrti už nikdo nebere vážně. No, to vlastně prostě... to je to. A ne, jako zase, aby se nepomluval jenom ty klasický vydavatele, tak ono ty crossovery, třeba jak jsme se bavili o tom, tak odbočil, tak dělají i, jakoby, vím, že byl crossover čůd s, nebo jsme viděli, jako ochutnávače s nějakým dalším komiksem, taky byl crossover, jsou crossovery mezi řádky, že jo, je crossover s Meaty, což s tím oba vydáváme, takže to je v pohodě, jako, takže to prostě, jako... To je prostě... Tady si to můžete koupit, mimochodem. Takže to je tak, jo, takže v podstatě to je, že ty crossovery jsou jakoby, nejsou jenom záležitostí těch, ale je zaučit, se vzpomínáte crossovery. A ty restarty nevím, jestli se taky dělají, ale určitě se dělají i u jiných sérií, že se restartují řady a... Ale jinak je to věc převážně právě toho DC a Marvelu, ne? Ale mi se třeba líbilo, což považuji za fair řešení, Ultimate Vesmír. Jo, že prostě nebyl to restart a řekl, hele, tady máme speciální vesmír, je to vesmír nějaký 658 nebo kolik, 606, 6, nebo to je jedno. 616 je ten základní, ne? No, nebo... 6, hele, jako prostě už jsem počít. Jak si máme pamatovat 16 vesmíru, jako to je prostě. Je v každém, co se děje, no, to je takový, řekl, byl autista už potom z toho. Přesně tak. A takže vlastně v tom vesmíru, že udělal extra vesmír, kde začíná od začátku. A říká, OK, je to prostě nový Spider-Man, začíná to znova, je to prostě je to jiný Spider-Man, může dělat cokoliv, může stát cokoliv, prostě v pohodě. A funguje to mnohem líp, protože je tam ta jakási důvěra, prostě a máte pocit, jako oni to stejně, samozřejmě všichni oživějí, změnějí, ale v těch ty prvních pár, 5-6 let, tam fakt jako to bylo silný. A když tam někdo třeba umřel, tak hlavně u toho Spider-Mana, tak to bylo fakt jako silný. Jo, jo, že tam hodně měnili tu minulost a vlastně nechat postavy, který člověk zná, tak nechávali umřít a vlastně naopak jako... A hlavně pracovali s těma klasickýma příběhama. Já třeba nechci to asi srovnávat s tím Morrisonem, co dělal s Batmanem, ale on vzal jako Bendis fakt jako ty klasický příběhy a udělali je v novém kabátku a docela pěkně. Jako třeba když tam byl Carnage, tak jako to byl hodně silný moment, co si vzpomínám. Jo, jako... bohužel taky jako ten Spider-Man. U nás se moc nechytlo, já jsem si zkoušel jsem to ještě Venoma a kupujte tadyhle prostě třeba to, ale jako asi to není úplně... Jako je to rozhodně škoda, je to podle mě jedna z nejlepších Spider-Manovských sérií vůbec. Jako já ho on je problém asi s Bendisem to, že on nemá... On je dobrý vypravěč, ale není jakoby, není údernej, nemá tak silný příběhy, jo? Že většinou ty příběhy jsou často vyšumí, nebo často řeší krizi tím, že přijde nějaká krize, že ji nevyřeší vůbec, ale přijde nějaká větší katastrofa, takže jakoby pořád je takový tlak, ale ty píše příjemně, má taky ty pohodový dialogy, postavy jsou sympatický. Dialogy má bezvadný, jako to. Jo, ale prostě to je... A on nedělá jako nic jiného než pro Marvel, že jo? Ostatní se tak nějak přesunuli k těm indie věcem, protože je to štvalo, ale on hodně zůstal u toho Marvelu, že? Zůstal jako Marvel, jeden z mála. Jako prostě on má nějaký nezávislejší řada, taky dělá pro Marvel, takže to zase jako je to... Takže jako, takže skutečně restarty jsou u mě jednička, prostě kam, když už něco, tak prostě u toho zůstaňte aspoň chvilku, jo? Přesně tak, aby
člověk si k tomu dokázal udělat vztah, a když pak ta postava reálně umře a objeví se za 5 minut, tak to není úplně... No, ještě to. Jako... Teď bychom teďka zase... No, anebo vlastně jsou takový ty, že ve Spider-Man má být ta řada, oživou všichniho z tady padouši, takže vlastně už všecko, prostě všichni budou živí teďka najednou. Kamyslíčka Bena. Jako mohli by udělat něco takového, jako bylo v Torchwoodu, že nikdo neumře, a naopak, že všichni mrtví by se probudili a byli by živí, byl by to vlastně něco jako, jak se to jmenoval ten francouzský, pak to byl americký, Returnit? Jak se všichni vrátili. Já vím, no. Že by se vrátili, no, a pak by se to už mohlo to aspoň. Aspoň by to mělo nějakou vnitřní. Což jsem taky měl poznámku, jedna věc tam je štve, a to jsou dobrý nápady. Jo. Je taková ironie, to by mimo soutěž, celá to už první se odbyly. A to je to poznáte na seriálu, že obvykle z televizní seriály, které dobře dopadnou, nebo ty jsou takový jakoby funkční a který stejně se spokojený, jsou ty, které začínají na absolutně obyčejných premisách. Čím lepší nápad, tím hůř to autoři posahou. Protože jakoby, upřímně, každý dostal dobrý nápad, to je prostě není nic těžký dostat dobrý nápad, to jako je, ale dost těžký ho umět zpracovat. Nebo utáhnout ten dobrý nápad tak, aby to řešení toho dobrý nápad, nebo to co se graduje, odpovídalo té kvalitě toho nápadu. Jo, to je prostě klasická poučka detektivek záhadecky zajímavější řešení. Jo, prostě mít řešení stejně zajímavý jako to záhada. Ano. To je prostě strašně, to dokáže pár lidí a málo ne. Je to zrovna případ jednoho z toho tvýho oblíbeného komiksového autora, jak to se nemyslím na jméno. Vím, koho myslíš. Ten, autor, co dělá Nailbitera a ještě další věci. Kevin Williamson, myslím. To je ten dělá ten scenarista, to je televizní scenarista, Kevin Williamson dělal G-Scott a tak, jo. Jo, máš pravdu. Ale já se pojďám, co to nemám náhodou, že jsem zbavil. Williamson, nebo mám pocit, že nevím, něco takového. Ale Google it, přesně. Ale je to takový to, když se čte první knížku, nebo první se říká si, to je geniální, tyjo, to je jako rozjezd, kam si jim půjde. A pak čte už druhou knihu, říká si, no nikam, no, on to vlastně jako, on taky dostal nápad a neví moc, co s tím. Takže to nějak postupně tam nějak proudí. Není to velmi urážlivý, ale v podstatě z toho nápadu máte třeba pocit, že to dá vymáčknout víc, jo. Jako já s tím už pomalu taky začínám souhlasit, jako, protože první dvě knihy, jako na rozdíl od Jirky, mě se fakt líbily a přišlo mi, že s tím nápadem i pracuje dobře, ale pak přišla nějaká třetí, čtvrtá, začalo se to jako natahovat do mír, který byly vysloveně komický až parodický natahování. A jako... Teď má jako docela hodně práce, aby mě přitáhl zpátky k tomu, abych si to fakt tu sérii užíval, jo. To je fakt jako velký problém. Je to fakt, že často třeba, co má ta druhá série, ten Birdright, ano. Jo, což byl taky dobrý nápad, ale během druhé knihy se to prostě hodil do klasiky. Ten, jo, to vlastně, že má jako ten vlastně zajímavý, ale velmi rychle mu to zase zaklouzne. Že to trošku jiný znamínka, ale v podstatě už je to klasický fantasy, jo, už to zase není nic jakoby, nic extra. A proto jsou třeba dobrý věci, jako dělá právě Vince Gilligan, jo, Breaking Bad a Better Call Saul, který mají hrozně pomalý rozjezd. Já znám lidi, kteří prostě Breaking Bad nedali, protože první řada je o lidech, to snídají. Což prostě je, jako. Ale když člověk vydrží tyhle ty věci, já jsem to koukal na třikrát, jo, prvně jsem dal nějaký dva díly, říkal jsem si, OK, to asi není pro mě, pak jsem dal 4 díly, ale pak jsem vydržel celou řadu a půlku druhý a jako... To je to přesně ta otázka, jak dlouho vydržet, protože někdy naopak je to, u seriálu naopak lepší přestat, protože třeba co tak se jako Dexter nebo Lost, nebo Battlestar Galactica, kde je nejlepší skončit nějak jakoby... Battlestar Galacticu jsem jako jediný člověk na světě neviděl, ano, můžete mě nenávidět. Jako třeba jsou výborný díly, jako fakt to super, ale konec jsem odpustit. Jo, ale třeba ty Losti, ty právě stály na tom dobrým nápadu, který oni sami nevěděli, jak vyřešit. Jako, a pak, já nevím, byly teorie, že to všechno byl sen toho psa, toho labradora. A to bylo fakt jako, ale třeba... Oni tak vyřeší tím způsobem, že vlastně to upravuje ten úplně to nejdůležitější řešení, že jsou všichni mrtví, že vlastně nějak taky to bylo...
a budu proti Čmoudíkovi nebo prostě no jasně, ale třeba co tohle to zvládá hodně dobře je podle mě Westworld. Já nevím, jestli koukáš na to. Ještě nečekám, až to, co z toho vyvine. Já se bojím, že to bude boj za proti za svobodu. To jsme další svoboda je bezva jako. Ale právě já nechci fakt spoilovat, ale jako ono to začíná fakt hrozně pomalu a mě lidi prostě psali, co mi to do prčic to poručuje, když to jsou 4 díly, které jsou o tom samým. Mm. Ale ono je to fakt o těch, já nevím, kolik toho můžu říct, ale prostě je to mix Jurského parku, mimochodem napsal to autor Jurského parku, jako ten spisovatel, co napsal tu knihu, napsal Westworld. Tohle je vlastně mimochodem... Crichton, ano. Mm. A je to vlastně pokračování toho, nebo ne pokračování, ale částečně to vychází z toho filmu ze 70. Který je vlastně jako Jurský park, akorát s robotama. Ale tady do toho přidali takový prvky Blade Runnera. Já víc k tomu říct nemůžu, protože... Jo, já vím, ale je taky krásný posun jako z těch seriálů, že ten první film byl jednoduchý. Byl takový zlí roboti, zabijí lidi, jako zabijte roboty. Nový seriál o tom, hodní roboti, kteří ubližují zlí lidé, jako prostě zabijte zlé lidi, nebo co takový. Jako. Říkám, mě to fakt jako trošičku odpopuje už tím, že jsem alergicky na toto téma a už je toho, že už je moc a počkám, jak se to vyvine a třeba se mě přesvědčí, jo, ale... Já jsem jako fakt jako huklej, že už to jedu asi po čtvrté, abych chytnul všechny ty detaily. Naposledy jsem tohle měl u Breaking Bad a Better Call Saul, fakt jako. Takže taky doufám, že to nějak nepojde. No, aby se vrátili k tématu. Poslední, takže já jsem skončil, co ty máš? Jako, máš něco, ty, co bys se napadlo? Co by mě štval na komiksu? Mě štve, když asi když třeba moje oblíbená série skončí a není dobře dokončená, to mě štve, ale to je u seriálu, to je u všeho. Jako, ale taky ty věci, co říkáš ty, proto jedu právě ty indie věci, hodně jedu Image, kde je zase ten problém, že tam vyjde spousta fakt špatných věcí a nějaké fakt jako dobré. Ale jako asi nic jiného, než jsi říkal, ty nemám. Je to fakt, že ty indie věci se občas hodně snaží, to je třeba vidět hodně na Vertigu. Který bylo dřív jako Vertigo, bylo taková ta jednička, mělo Hellblazer, mělo Sandmana, mělo taky ty nejlepší věci. A vlastně postupně ztratilo takovou tu, všechny dobrý přáry přišlo, nebo vlastně ty skončily a nic nového se u ní neobjevilo. A to Image právě přebralo takovou tu roli toho nejzajímavějšího vydavatele, takový těch, já tomu říkám interní mainstream, že to je taková jako, že to není nezávislý, nejsou nezávislý věci, jsou to prostě jakoby dobrodružní, ale trošku dospělejší, jo, dá se říct. Jo. Ale... že to Vertigo se už strašně snaží být jakoby nezávislý a jako do toho strašně jako tlačí, aby byly, jo, aby tam byly ty sprostý slova, aby tam byly nějaký takový ty šokující témata. A proto mají hnusný papír. To. Ale jako, když se člověk zjistí, tak zjistí, že po tím nic není, jo, že ve chvíli, kdy prostě odmyslí tohle, nebo ten cool nápad, jo, tak vlastně zjistí, že to zase to nikam moc nevede a pod tím nápadem už nic není, jo, že to je prostě ano, cool, ale... Proč by to čet, jo? Zase nemám tam důvod jako něco, že z toho Vertiga myslím si, že tam nemám teďka nic, co bychom říkali, že musíme vydat, jo? Že poslední bylo to tuším to mezi řádky, to bylo skvělý, ale... Takže abychom to tak nějak uzavřeli. Základ toho, aby komiksy byly make comics great again, tak aby komiksy byly dobré, tak aby se psaly vlastně pořádně, aby ty lidi vlastně věděli, co píšou, kam to směřují, aby za ty lidi to nepsal někdo jiný, aby se nespojovali s jinými lidmi a nebylo to prostě myšmaš něčeho, co to nemá smysl a prostě, aby se ty komiksy brali vážně. A jo, ale já to skončím jako ještě jednu myšlenku. Já si uvědomuji, že ví, jak ty komiksy vznikají, nebo co se všechno kolem toho děje. Tak to je jako stejně jako s filmama. Že když vidíte, jak jako fungují filmy, tak říkáte, kurva, jak může vzniknout vůbec dobrý film. Jo, když víte, kolik lidi to kecají, jak producenti jako ovlivňují, jak herci to kecají, prostě kameraman to kecají, prostě každý člověk, bletářka to kecá, prostě každý vlastně se, ty ega všech lidí spolu bojují, jak může v tom prostředí vzniknout dobrý film. A překvapivě, jako ano, není jich moc, ale dobrý filmy pořád vznikají. A stejně tak přes všechno tohle vznikají pořád dobrý komiksy. A já momentálně si pořád myslím, že vzniká dobrý komiksy strašně moc i v tom Marvelu, i v tom DCčku. A že naopak je ten trend dávat zajímavým tvůrcům šanci, což byl prostě jak ten Marvel. Marvel to měl náskok, Marvel prostě oslovil spoustu jako talentovaných lidí jako z jiných oborů, z těch nezávislých. Víš, ten Jason Aaron, který mu teďka králuje, a to je prostě jeden jako fakticky scénářský bůh momentálně. Tady píše tam spoustu řad a všechno je dobrý, všechno, co píše, je dobrý. Jo.
Protože to krev vydává. To je krev, no bohužel jako vydávali jsme, kdyby jsme víc, jako, ale prostě tak snažte se. Ale jako své skápy jsou geniální to. Ale jo a DCčko taky vlastně ten King, tak což není Stephen King, ale je to jiný King, jo, tak se jmenuje křesním, což je bývalý agent CIA, což je nejlepší za kvality. A proslavil se nějakým komiksem, ten Big, jak to jmenovalo? Big Hero 6. Ne, Big Big Bang Bang, nebo co podobně, se tak jmenovalo, jako prostě z Iráku, jako jo. Mm-hmm. Big Bang Bang Bang, nebo tak fakt to omlouval se, jako, taky se, Google it. A teďka píše Batmana, který překvapivě jako po Snyderovi jsme se docela báli, kdo nastoupí na Batmana, a pojďme, co s ním co se dál. Jako Batman přestěhuje prostě na jich a bude bojovat prostě s vesničanama jižanskými. No, Al-Qaidou prostě to. Ne, jako nebude to vlastně Gotham, ale se mu tam přijdou nějaký další jako pomocníci a jak mi tam přijdou nějaký další superhero, kde tam mu říká se, no jasně, ty dlouho nevydrží, že? Jako to je prostě přesně takový to klasický. Jak mi se objeví nějaký další superhrdina, který se ukáže, má nějaký větší schopnosti a říká, chce se změnit svět, tak říká si, to se ukáže buď je padouch, anebo se to posere všecko a prostě Superman to samozřejmě musí zachránit Batman. A tady je to samozřejmě to samý, ale je to líp udělané, než jsem čekal, jo, takže to jako funguje to docela a není to tak blbý. Takže jako si rozhodně myslím, na toho Kingova Batmana jsem poměrně zvědavej a pokud to takhle pojede, tak bude v něm pokračovat. Po Snyderovi vyrazíme Kingem. Takže jako v podstatě jako by rozhodně se snaží jako vytipovat zajímavý jména a myslím si, že jako něco se přes to všechno, co jsem řekl, tak je na co se těšit. No, takže doufáme, že se komiksy nás štvou, ale máme je rádi prostě. Protože nás to je jako ženský má, jako to je to. Přesně tak. Tak se mějte.